Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska je to čtvrtý part z Rustu, jsem tu s Worst Player. A teď zrovna pálíme. A teď se nám ztratil, jdem za ním teda. Kde? Tyba, tamhle. Tyba, já mu dal hit, ne? Dal jsem mu hit, nebo ne? Já nevím kde, nevidím ho. Tamhle. Jdu za ním, pojď, jdem. Přímo přede mnou. Já ho chci dát. Je naštval. Utíká. Doprčit krvácem, on mě trefil ten šulda. Ne. Doprčit on tam má barák, ne? Jo. Tak pojď. Bacha bude tady. Mám 6 jenom, to nedáme. On má tady barák někde. Jo, to je jeho barák, on se do něj schoval. Jaký má dveře? Ne, tady jsou dveře. Jo. Je v tom baráku. A jo. A je v tom baráku, nebo není? Mám málo hápek. Ne jo, tak on vypadl, jo. Ty to kam zmizel? Hej, lol. No právě. Ale co, tenhle part bude hlavně na fajty, no. Shit. Ale to měl dobro, to měl to. Že M4 nebo M5 nebo co měl, on měl na dálku, no. Tak ten nás dobře potrolil. A teď už jede, nemusíš. Ale v noci se to hodí, no. Ty ses mi ztratil teď. To seš ty, jo. 6 nábojů z toho mám. A 2 hity jsem mu dal. Tamhle, pojď. Vidím ho. Jdu do něj, do toho. Potichu, jo. Pojď podél skál. Kde? Tam šel. Hej, to je nějaký cheater, ty. Vidíš, jo. Já ho viděl, ale on se zase schoval. Ty krát, pojď na skálu, no, přesně. Tamhle v shopu. Jdem tam. Teď už je to jedno, stejně. Já vím. Mám ho. Ne, on se mi zaschoval. On běhá za ten tamhle. Já ho koukám, no. Stav se, ty píno. Jo, dal jsem mu hrudník. Mám tam hit. Do prčíc vedle, mám 4 náboje. A poslední už. Jsem se soustředit. To on se furt hejbe ten šulda. Tak pojď, ne? Uvidíme, zkusím to. Bacha. Tady bude. Tamhle. Jo no. Já 2 náboje mám, 2 náboje, to je blbý. Já jsem neměl střílet ty 2, já jsem si měl počkat, ale 1 hit jsem mu dal do hrudníku. Teď to chce ještě 2 nebo 1 se trefit. A je po něm. Běží za mnou. Počkej, já na něj musím mířit, ne, já se ho nejdřív naběhnu. Kličkuj, hlavně kličkuj. On taky furt běží, ten. Já ho dám už.
Teď. Nebo nikdy. Do prčíc, já to netrefil, poslední náboj, no. Kokos. No tak to už ho nedáme. Já furt budu běžet. Furt běžím. Náhodou nemáš náboje do 9, co? Poslední náboj, jestli tohle nedáme, tak jsme mrtví, no. A jsme ještě na planině, tak to sváknu. Tamhle. Ty vole, mám trefil. Ty já to nedal. Do prda! No, tak to je ten šulín, ty vole. Když zkus do něj, já nevím, kličkuj tam něco. Když tak mi vyber věci, jo. Zažeň ho a vem mi věci, prosím. Ty vole, to... Pojď, běž do něj, běž. Ty šmejt, já už ho dal, ale já mu dal hit do hrudníku. A pak ještě já se ani netrefím, tě. Já jsem taky. Kdybych měl shotgunu, tak už je po něm. Já si vypůjčím na chvíli jenom tu tvoji M5, abych se bránil, neboj. Pro případ nouze, máš tam 18 nábojů. Vy jste šli tamhle, běžím, když tak tě na pomoc. No vy jste daleko, já budu kryt tu baráku, protože tamhle někdo je. Tou mnou scout. Vyber moje... Dobře. To je šumák hnusný. Ty seš doma, co? No. Tak to no, tak jsme to teda pěkně zlomili. To je šumák, to si myslím. Měl... Tak jo, tak já si myslím, že pro tenhle part by to mohlo být všechno, co myslíš? Jo no. Akorát sice, že nás trefil, ale no nevadí. U dalšího party si myslíme, že bychom ho mohli dát. Ale já si na to věřím, protože máme tu MP a jako já ho dám. Tak jo no. A oba nozoví jak. Tak jo, tak my se s vámi loučíme a u 5. partu. Čau.